Pevný zákrok Matěje Jidlíka, úspěšný. Domácí mají předu tu úspěšnou formaci prvního. No tak to je neskutečné. Gól! Tak se na to podívejte a tohle je na střídání Frederika Foltána. Tohle je na střídání, protože Radek Duda vystřelil snad od své modré čáry. Tak myslím si, že ani v opakovém záběru tohle mít nemůžeme. Podívejte se, tady Radek Duda dostává kotouč. A podívejte se, napřáhl ještě možná před modrou. Ano, od modré čáry Radek Duda vystřelil a Frederik Foltán tenhle gól pustil. No tak tohle je na střídání v porubské vrance, to si nemůžu pomoct. Tohle Frederik Foltán, jestli rozchodí, tak klobouk dolů. Každopádně Radek Duda si připisuje hodně kuriózní gol. Jo, je to tady střídání golmanů. Jirek Kudela se dostane led, to je jasné. Frederik Foltán, tohle prostě, tohle nedáte. Tři góly během první třetiny, jste si skoro nešák na půl a začne druhá, dostanete gól přes celé hřiště, tak... Teď je mi opravdu Frederika Foltána fakt líto, ale to se prostě stává i lepším golmanům. Takový je hokejový život. No a tady už vidíte rozstěčující se zase Jinka Kudelu, který ještě studený, spěchá do brankoviště, protože nic horšího už se asi stát nemůže. A nějakou změnu je potřeba udělat.